V pořadí již pátá verze expozice Mezi průzkumy v Alšově Jihočeské galerii představuje soubor památek středověkého umění společně s uměním 20. století, jehož autoři či autorky mají vztah k jihočeskému regionu. Mnohdy se jedná o takové, na jejich tvorbě postavila tato instituce v 50. letech minulého století svou identitu. My jsme šli vlastně po dílech, která dlouhá desetiletí vlastně jako ležela v depozitářích a je to vůbec jako po dlouhé době poprvé, co je vlastně návštěvníci a návštěvnice mohou uvidět. Důležitou linii expozice tvoří dvě významné výtvarné skupiny. To se jednalo o Sdružení jihočeských výtvarných umělců a o skupinu Linie. To sdružení šlo takovou klasickou konzervativní cestou té realistické malby, té srozumitelné realistické malby, kdežto Linie se jako snažila být více avantgardní. Expozice představí i díla umělkyň, jejichž život byl s regionem významně spjat. Třeba práce Tiny Bauer-Pecelen nebo Marie Galimberty Provázkové a textilní výtvarnice Marie Hoppe-Tajnicerové. My stojíme vlastně před takovou monumentální věcí, která vlastně vyšla z její dílny. Tato tapisérie, která je ve sbírkách tedy galerie, se jmenuje Československý len a pochází z roku 1939. Byla vlastně utkána přímo za účelem vystavení na světové výstavě v New Yorku. Obyvatele Českých Budějovic určitě ocení umělecká stvárnění města z první poloviny 20. století. Představujeme autory jako Adolfa Trégera, je tu jeho obraz Staré sokolské plovárny na dnešním slepém rameni, je tu obraz Ludvíka Kuby z Piaristického náměstí, anebo obrazy Karla Fleischmana, velmi zajímavé osobnosti, lékaře a humanisty a taky malíře, který tragicky zahynul díky svému židovskému původu v Osvětí. V roce 44. Mladší návštěvníci si tak určitě doplní znalosti o svém městě, kde mnoho míst nese jména právě prezentovaných umělců. Ani letos nechybí v Alšově Jihočeské galerii takzvaná intervence, tedy propojení se současným uměním. My jsme tentokrát oslovili dlouholetého návštěvníka této expozice, Jiřího Hájíčka, českobudějovického spisovatele, držitel několika cen Magnesia Litera, je to autor jistě známý jihočeskému publiku, a požádali jsme ho, aby napsal na míru šitou povídku, která by volně pracovala s tématy některých těch středověkých soch, které jsou tu vystaveny. Návštěvníci si mohou text přečíst, poslechnout jako audiozáznam i odnést v tištěné podobě.